Takže se nakrémuju, když mrzne třeba. No. Já si myslím, já mám takovou hezkou příhodu jednu, o které bych se chtěla zmínit. Já jsem měla tetu, která byla strašně krásná. Žena pracovala v klubu výtvarního umění a v 50 letech oslepla. A byla to pro ní strašná tragédie. A vlastně v jednu chvíli si myslela, že ten život tím končí, ale protože to byla taková ta žena plná elánu a života, tak vlastně se na sebe nikdy nevykašlala a vždycky o sebe pečovala i v těch 50. Na sebe neviděla, ale vždycky byla upravená, vždycky jako si učesala ten drdol, nebyla nalíčena, vždycky byla hezky oblečená. A ona mi říkala, víš, já přesto, že se nevidím, tak já chci být krásná. Já chci mít pocit, že jsem krásná a že všichni říkají, ona je slepá, ale ona je stále krásná. A mě to tenkrát nějak utkvělo v hlavě a říkala jsem si, vlastně nezáleží na tom, jaká ta žena je. Může být ošklivá, ale vlastně ona je žena a jenom proto, že je žena, tak by měla být krásná. To vím. No, tak jsi zblbě vybral. Ne, to vím. No. Ne, oni říkají, že člověk se k ní špatně chová, když není krásná, chvíle výmluvy, mají ženy, že jo? No. Ona s ním není spokojená, šťastná, podívej, jak vypadá. Ono je důležité, aby se z té ženy všimala, aby si ji občas pochválil. Já si aby představit. Vy muži jste řekli, tobě to dneska sluší. Já si nemím představit, jak bych si třeba Ivanky nevšiml. No ty se neudom, je jako veliká, doma. Věď. Jakože by chodil zamýšlený a no, nevšim tak, si. No to protože je stále krásná. Ne, ale vůbec, že bych si partnerky nevšiml. Já nevím, tahle ta teze, musíš si ženy všímat. Ale jsou tací muži, kteří si ženy všímají. Jo, ty jsi to zažila. Já jsem to teda naštěstí nezažila, ale slyším to od mých kamarádů, že mi to říkají. No, ale nevím, jestli je to skutečně pravda. No, to se pravda, říká. Jestli on si mě nevšímal a proto jsem teď s Luďkem. No. Vždycky si musíš najít důvod. No, vždycky najít důvod. A vždycky to musíš nějak omluvit, že jo? To je... Já tohle neznám. Ne? Ne. No tak taky. To už my to ženy, my to umíme vždycky všechno si nějak omluvit a pak z toho umíme něco vyždímat. My máme každý měsíc babinec, tam se scházíme s těma kamarádkama, aby jsme viděli, jak to který sluší a jak která stárne a co má novýho a tak, aby jsme si podrbali. A já jsem taková, která vždycky přijde s nějakou novinkou. Tak jednou jsem přišla na ten babinec a prostě jsem si objednávala strašně moc jídla. Oni všichni, ty nedržíš dietu a proč taky, že? A jim říkám, no já jsem si koupila punčocháče, který když si oblíkneš, tak můžeš jíst a hubneš. Stáhnou. A oni na mě takhle koukali, říkám, no ano. Já jsem si koupila punčocháče, ty tě tak jako různě stahujou, že ty lymfatické cesty ti všechny tady tak jako stahujou a ty jsi pořád hubenej a můžeš jíst. No. No, ale ono to nefunguje, že jo. Víš, já jsem takový člověk, který vždycky naletí na nějaký reklamy a pak to prostě všechno si koupím a ono to nefunguje. No nebo oni stahujou ty punčocháče, ale nezabraní tomu. No, ale když jsi tlustej, tak ti nepomůžou stejně. No tak to je s většinou těch příprav. No, a pak jsem měla ještě jednu takovou příhodu. No tak to aspoň si, vidíš, co pro sebe všecko dělá. To dneška pamatuju, ale počkej, ještě mě zaujala jedna věc, ty teď hraješ tchýni, že jo, tady v tom seriálu na Primě, ale zajímavý je to, jaká ty seš tchýně, protože vlastně tvůj syn pracuje v zahraničí a ty máš snachu taky v zahraničí a navíc je máš v Pakistánu. Nebo... Ano, já si myslím, že jsem ideální tchýně, protože mě nevidějí, občas mě akorát slyšejí. No. Takže já si myslím, že jsem ideální tchýně. Já nemám možnost je nějakým způsobem naštvat. Já je vidím občas přes Skype, nebo když jsou tady jednou za půl roku. No ale to jsou nervy, když jsou zrovna v Pakistánu. Musím ti říct, že jsou to nervy, že jsem netušila, že můj syn jednou něco takového bude dělat, protože on je humanitární pracovník a celý život je v těch nejnebezpečnějších zemích. Takže se svojí partnerkou, která je Angličanka, se seznámili v Afghánistánu. Potom byl v Ugandě, pak byl v Čečně, no a teď jsou v Pakistánu i s mojí malou vnučkou. Takže je to, já když o nich týden nevím, tak jsem trošku nervózní, ale říkám si, jsou to dospělí lidi a vědí sami nejlíp, co můžou udělat. A já vlastně si ho strašně vážím pro to, co dělá a myslím si, že si vybral správně a nakonec jsem ráda, že to dělá, protože
je to krásná profese. A on pracuje pro nějaký humanitární organizaci? On pracuje pro humanitární francouzskou organizaci a ona pro holandskou. On pomáhá takovým zaostalým vesnicím, ne konkrétně on, ta organizace, kterou on zastupuje, v zaostalým vesnicím v Pakistánu, které nemají toalety, nemají vodu a vlastně ta organizace jim to tam zakládá. A ona vlastně se stará o děti, umožňuje jim vzdělání, zase ta organizace, že jo, umožňuje jim trošku lepší život. A já se musím teda přiznat, že já jsem si adoptovala holčičku v Nový Gvineji, černošku. Vybírala jsem si na internetu tu nejvošklivější, protože jsem říkala, tak tý dám šanci. Takže já jí vlastně taky umožňuju její vzdělání a dneska už je jí 14 a umí číst a psát. No, tak ono to není na to, co tomu dítěti poskytneš. To v českých relacích není tak drahý. Není. Za ty peníze, tak já říkám, je to jedna z nejlepších investic. Nechystáš se za mladýma na Vánoce do Pakistánu? Já musím říct, že chystala jsem se asi před měsícem, pak jsem to zase nějak vzdala, protože ono, ten proces, aby jsi dostal vízum, je docela dlouhý, takže během toho máš čas si to zase rozmyslet, že to není tak, jako že sedneš do letadla a letíš, musíš mít vízum a různá povolení a musí tě schválit různý úředníci. Ale mám takové výčitky, chystám se, chtěla bych jet tam na jaře. Byla jsem za nima v Ugandě, taky jsem se toho bála a byl to pro mě jeden z největších takových zážitků, které jsem měla, co se cestování týče. To věřím. Ne, já jsem se vyučil tím elektrikářem a v době toho učňáku jsem pojal úmysl, a to teda předtím, než jsem viděl teďka, nebo slyšel vyprávět manželku o tom dokumentu, co dávali včera o Václavu Marholovi, jak dostával tu sekačku, když chodil na střední školu, tu filmařskou v Čimelicích. A já jsem si tam napsal, jestli bych nemohl přestoupit z toho učňáku vlastně na tu střední školu. Tak mi bylo odepsáno, že přestupy z učňovských oborů na střední výběrovou školu nejsou možné. Nejsou možné, takže já jsem se musel smířit s tím, že se vyučím, tak to teda proběhlo. No a já jsem v průběhu té doby už se zajímal o výtvarné umění a jezdil jsem do galerii a to dokonce tak často, že ve třetím ročníku učení jsem byl v té Národní galerii každý týden, že si ty kustodky, co tam byly, mysleli, že jsem taky zaměstnanec. Ovšem chybělo mi potom samozřejmě ta účast v té škole, takže jsem byl tak jen tak před komisionálním zkoušením ze všech předmětů, což se mi potom zopakovalo ještě na průmyslovce, protože jsem zase jezdil na výstavy a nebylo tolik času na to studium. Já jsem vlastně vystudoval tu střední školu za 2 roky, když se spočte ten čas. Ten čas čistý. Čistý čas, který tomu věnuješ. No, tak jako je pravdou, že v té době už jsem ale maloval, takže jsem se o to zajímal. A dělal si zkoušky? Kdo pak si vzpomene? No ale to taky jako, to si taky inicioval ty a teď, ty jsi nebyl muzikant přece. Ne, nebyl, ale protože ke mně domů chodili muzikanti, jako, protože jsme měli takovou partu kolem sebe a takže se tam scházeli a ty hráli a furt se dohadovali, co hrát, jak hrát. No a já jsem jednoho dne si říkal, tohle to nemůžu poslouchat a začal jsem to organizovat. Jo. A tak jsem zorganizoval prostě to, že jsme se dali dohromady, že jsem určil nějakou linii repertoárovou, jak se ty věci budou dávat dohromady, jak bychom mohli dělat aranže. No a začal prostě to funkovat. Dopsal texty. Texty byly ze začátku některé slogany moje, ale měli jsme kamaráda, Jendu Bálka, od něhož jsou ty básně, který jsem přinesl. A ten nám vlastně dal k dispozici svoje texty, které jsme vlastně na začátku zhudebňovali. A vy jste chodili jste na ty rekvalifikační zkoušky takový? Ano, to bylo báječný, protože to jsme přijeli. A teď, když my jsme vystoupili a vedle nás třeba tam dělali tu zkoušku, já nevím, takový jako solo hudebník, který měl buben na jedné noze a na harmoniku hrál, na druhou měl nějaký činely a ještě koukal harmoniku, prostě tak jako že to. A pak tam byli muzikanti, kteří třeba hráli po barech nebo vinárnách. No a my jsme zahráli, ale měli jsme jednu kliku v tom, že v té porotě, který vlastně sestavoval vždycky nějaký okresní úřad, takže tam byli muzikanti z Prahy třeba, kteří opravdu hráli. A ty, když to slyšeli, tak byli spokojení, protože tam opravdu byli dobrý muzikanti v té kapele. Takže to bylo fajn. A jediná flígna, vlastně, kterou jsme měli, byly texty. Že co vám říkali ty soudruzi, co posuzovali takový to? Já jsem vždycky předkládal vlastně věci, kde byl jenom sket. Já jsem říkal, to není důležitý, to je jenom sket. Sket.
A to oni akceptovali, no, že tak, si řekl... Protože, tak muzikanti věděli, co my jsme tam předvedli zrovna to, kde byl. To a nebyl. Ty ostatní, když nevěděli, tak se na to neptali. Neptali. A tak se dalo vlastně proplouvat, protože vy jste patřili k té takzvaně nový vlně, že jo? Jo, my jsme měli zřizovatele jedno malý SSM ve Starém Kolíně, vesnický SSM, který nám prostě vlastně... No, promiň, o vás se říkalo, že jste kolínská kapela, ano. Co v Praze potkala jazz, že? Ano, ano, to se říkalo, to říká i Pepa Vlček vlastně v Hudbě 85. A tak oni nás jakoby zaštiťovali, ale vůbec o nás nic nevěděli. Tak potom, když dostali třeba nějaký výtržky z toho, že psali noviny, nebo že něco se vysílalo, tak byli vlastně docela rádi a mohli se chlubit vlastně v rámci svých aktivit, ale jinak jsme byli úplně nezávislá jednotka. No a teď bys měl říct, ale ty jsi žil v Praze, z Prahy jsi ale odešel, teď žiješ vlastně na venkově, že jo? Já jsem se v podstatě vrátil ke Kutné Hoře. Já jsem původně myslel, že bychom se mohli vrátit přímo do města, ale protože tam jako na tu rekonstrukci by nebylo dost prostředků, tak jsme si našli místo, který je kousek 8 kiláků od Kutné Hory. No ale ty pěstuješ kozy nebo pěstujete vy? To je moje žena, má tuhle úchylku, že chce mít doma spoustu zvířat, takže máme kozy, to je její záležitost, i když pomáhám s nima. Jo, a já jako tam mám... promiň, jak se pomáhá s kozama? No musíš krmit, dojít. Ráno krmíš? Jasně, a krmím. Když má žena kozy, proč žena ráno nekrmí? Žena je člověk, který tvrdí, že je sova. Takže moje žena, která je... Jo, která... máte kozy, sovu. Ano, jasně, ne, to, a další zvířata. A ona vlastně tvrdí, že je noční tvor. A že teda, protože ona dělá keramiku, takže v té dílně sedí do noci. A ráno samozřejmě potom musí to dospat. Skřivan, standa. A já teda jdu a udělám tu první fázi. Čili, toho... promiň, já se tě do toho skočil. Čili kozy podojíš ráno. A já mám zase jiný zvířata. Který? Na maso. Aha. Já mám berany. Ty máš berany. Sadu, takže to je, ty já si obstarávám, a ty ale taky potom zbaštíme. No, počkej, ale tak co děláš s beranem? Nasypeš mu něco k žrádlu? No tak normálně tam nosíš seno. Seno, a necháš ho pást. Nějaký otruby mu dávám, aby nabral na síle. A vodu jim tam nosím. Pozvu si řezníka. Jo. Jistě, já sám vraždím, já mu jenom pomáhám, ale řezník to dělá velmi humánním způsobem, rychlým, žádný týrání zvířete. No, ale tak vy žijete vlastně v tomhle, dá se říct, jako klasicky na venkově, jako koncepčně, že jo, že máte svoje. Máte z těch kost taky sýry a to. Ano, mléko, sýry, ano. Jo, no a přitom ještě stíneš malovat a občas ještě hrajete s kapelou. Ano. Ale tak to není zas tak, já třeba teďka po té výstavě ve Špálovce, tak to období před Vánocem a samozřejmě jsou spousty starostí s tím, zazimovat barák a všechno možné. No. Tak třeba teďka vůbec žádná produkce není, že? Teď já vlastně sedím v tom ateliéru, vždycky něco začnu a musím od toho odběhnout, takže žádný soustředění velký není, ale po novém roce už to zase bude dobrý. Hele, jak je to dneska s tím živobytím malířským? Jako to přece není, tam se nedá jako udělat takový to teď přidám a vydělám. Ne. Jak to je? To je právě to, že když vůbec nikdo nechodí, no. Takže i na ty výstavy chodí poměrně málo lidí. Je fakt, že do Špálovky třeba přijdou, protože to je v centru, jdou kolem, no, vidějí něco, tak tam zajdou, tak to jo. Ale jinak na ty výstavy... To je dobře? No, ale tak ty tam chodíš, aby viděli, že vypadáš dobře. Jo. Já tam chodím, abych viděla... Co dělají? Ne, já vím. No. Takže to je jedna věc, ale jinak doma, když člověk jako je navíc na venkově, tak samozřejmě se tam netrhnou dveře, že by furt někdo chodil a zajímal se. No, to jasný, no a mezi tím dělá člověk věci. Tak, a čeká, že se někdy a někdo... A čeká, že se něco stane. A teda musím přiznat, že tohle to je pro mě furt záhada, že se fakt vždycky něco stane. Že vždycky se v nějakou kritickou chvíli objeví někdo, nějaký prostě sběratel nebo zájemce o obrazy, který opravdu přijde a něco si vezme. Ale je to teda pro mě záhada furt, protože jak ty lidi to hledají, nebo jak to vznikne sebe... vůbec. No, ale koupila od tebe něco galerie taky. Víš, to je tak, že od nás mají všechny galerie v obrazy. Jo. Já nevím, v Národní galerii visí ta naše generace od 90. let, aha, nebo vlastně od toho zlomu. A nikdy to nemělo vliv na to, že by někdo přišel, že tě viděl v Národní galerii a že teda to, by tě chtěl. To teda je uznaná věc, tak že by tě, aha, chtěl, to se mi nikdy nestalo. No a ty jsi byl hodně i v cizině, že jo, v zahraničí, ano, nebo po 90. roce.
to je taky zábavný, víš, že můžeš být třeba účastníkem nějaký světové výstavy, jako třeba velkého bienále, no. Jednoho ze 4-5 největších, jak třeba v São Paulo, a v Česku stejně nevíde ani notická, no. V ČTK, takže to je úplně jedno. Ale já tohle to nechápu, vliv, to tady vůbec. Řeším s kdekým, tenhle problém. A já to ani, já jsem se s tímhletím, já to vlastně, vždycky jsou takový periody, že si to člověk jako řekne, jak je tohle možný, že to prostě normálně funguje všude jinde, že ta propagace... No, tak ono je to kus jako oslav, jako to je jako kdybychom vyhráli, my jsme si to dělali, říct, že nám, ano, je to jedno. Já chci říct to, že jsou normální státy, kde se chlubějí tím, no, že někdo někde tak je, mě to přijde, ne? Ale když neodjede někdo z rodiny někam, tak se o tom nepíše. Jo? Nepíše. No já, mně přijde, že ne, ale mě to nějak netrápí, teda se přiznám, jo? Mm-hmm. Protože tohle to jsou prostě věci, které běžejí nějakým kanálem svým vlastním a mě, a to, vlastně, je mě to je jedno. Důležité je, že se člověk zúčastní, že tam poznáš ty lidi venku a že s nima můžeš komunikovat. No a krásný nový stroje hrajou pořád, ale míň, byť, ale hrajou. Krásný nový stroje měli někdy v 80. letech, myslím, že to byl rok 87, jsme měli vjet poprvé do zahraničí. A vždycky to zkrachlo na tom, že já jsem dostával ten paragraf, není v zájmu republiky. A proč se dostával? Já nevím. No to nikdo nikdy nevysvětlil. Já jsem dokonce kvůli tomu šel i do toho úřadu KSČ tady na nábřeží. Jsem se chtěl dotazovat, tak oni mě nepustili dál, tam byla taková ta ozbrojená stráž. Ano. A tam byly telefonní budky a já jsem řekl, co chci, protože já jsem si napsal stížnost, odvolání. A teď jsem tam šel, protože se mi neozývali. Já jsem říkal, v zákonný lhůtě mi neodpověděli, tak jsem tam šel. A tak mě nadirigoval do té budky, kde jsem čekal, až zazvonil ten telefon, já jsem to vzal a někde na druhé straně byl referent, který to možná měl vyřizovat. Aha. Tak já jsem chtěl přednést tu svoji jako stížnost. No, zastavte, to je bezpředmětné. A položil telefon. Zastavte. No jo, ten tok, jako ty mý argumentace, takhle, jako proč jo, bych měl být. Nemluvil vůbec. Abych nemluvil, zastavte. A teď já jsem, protože už se nic, znova jsem to zdvihnul, no. Nic se nedělo, tak jsem šel k té službě, říkám, je to hluchý, co mám dělat? To je vyřízená věc. Právě jste to vyřídil. Právě jsem to vyřídil, ano. Tak jsem pochopil jsem ten systém, řekl ano. Je to takhle? Je to takhle. Tak tohle se vyřídil, to mám ano, z krku. To mám z krku a odchází. Pak si mě vyprávěl, to se mi jak líbí, jaký jsi měl projekt na to Gabčíkovo na Kmároš. No my jsme... se to nepovedlo? My jsme těsně před revolucí dali dohromady s kamarádem, protože přišla za mnou paní Říhová z Českého rozhlasu, jestli si nechci udělat relaci. Aha. A já jsem tehdy s tou partou kolem strojů a další kapely Vltava a už jsme doma, tak ty party, které vystupovali společně, tak jsme si řekli, že bychom mohli udělat rozhlasovou relaci. A já jsem s klukama Martinem Chorou a Robertem Nebřemským sepsali relaci, která se natáčela v Plzni. A která se jmenovala Vysíláme Prahu. A bylo to normálně odvysílaný 30. října 89 jako regulérní kolotoč. Aha. Ale to byly totální smyšlenky. Tam četli regulérní komentátoři, kteří čtou zprávy. Právě. Tam četli zprávy, které byly třeba 50 let starý. Mm-hmm. Úplně nesmysl. A bylo to z takové knihy 1000 českých nebo československých nej. Takže třeba o tom, jak si na Strahově při atletickém mítingu musí ohřívat ruce nad kamínkama. Nebo třeba tam byla zpráva, že bratři Pospíšilové v Koloví jsou po 5. mistři světa, když oni už byli po 20. Jo. A začínalo to tím, že komentátor říká číslo do relace a můžete nám volat dotazy na číslo a ještě vám ho zopakuju a řekne jiný číslo. Správně. No jo, takhle opět normální. A všechno fungovalo, ale lidi poslouchali, ale co bylo, spokojeně. A my jsme třeba nahrávali hudbu, kromě receptů a všechno. Byly tam ty relace, jak mají být. Jak tak má být. Reklamy tam byly, všechno. Na párek liberecké, všechno prostě. Všechno. Byli jsme dokonce dublovanou reklamu na ručníky a na kávu. A tak. A když se to schvalovalo v rozhlase, tak jsem tam byl jako jedinej za ty autory a teď tam se dělala komise, byl tam Mladej Hubač, byl tam nějaký Estebák, prostě to tak jako všichni pohromadě. A teď to byla úzká kancelář, kde byl takový nábytek, prostě divnej, taková skříň a to. A na tom byly malinký reproduktor, něco jako rozhlas po drátě. Ano. A tam do toho z té režie pouštěli tu relaci. A teď tam všichni seděli, to byla jedna blbost vedle druhý. Jo. Ano. A teď já jsem seděl a říkal si, jak na tohle budou reagovat. A ten Estebák se chytil na jednu jedinou
zajímavou věc. My jsme teď nahrávali ženy, to je taková skupina performerní, tak měli skladbu Parádní orient. A ten se hraje jenom na špachtle. Různě tlustý, široký špachtle a jenom se tím bouchá různě. A to. A teď ten režisér, když jsme to natáčeli, tak říkal, tak začněte. A teď jsme jako začali Parádní orient a teď už se jenom dělá. A teď tenhle ten chlap, když to slyšel, a teď z toho rádia to tak říkal, tak se tak najednou probral a říkal, to je syntetizér. Já jsem řekl, ano. A proč to no, ale prošlo. To Gabčíkovo. No a v té době, kdy se tohle dávalo dohromady, tak jsme právě vymysleli Stranu národní kultury. No. My jsme teda nikdy nevyšli z ilegality, jo, takže o nás vlastně nikdo neví. Nevěděl. Ale trváme a děláme festival na Roztěži nebo na Rozfest. A my vlastně jsme byli taková strana, která neměla členstvo. My jsme byli jenom triumvirát, který prostě vedl a určoval, co z té kultury se může stát prováděcím souborem. Takže my místo členů měli prováděcí soubory. Ano. A my jsme tehdy jako první svůj projekt vymysleli řešení, protože to bylo v tom roce 88-89, to bylo velmi žhavý téma, protože se furt řešilo, jestli se to dostaví, nedostaví a co s tím se bude dělat. A my jsme právě mysleli projekt, že by se z toho udělal takový kulturní památník, folklorní, že by se tam ty Maďaři, Slováci a Češi scházeli a byl by tam permanentní program v těch rozestavěných betonových skeletech, které tam tehdy byly. A měli jsme to rozpracovaný, jaký program je všechno. A já jsem to tehdy donesl Martinovi Komárkovi, který pracoval v Mladé frontě jako místo šéfredaktora, nebo zástupce šéfredaktora. A já jsem mu to donesl, jestli by to mohli otisknout. A teď on, protože to dostal oficiálně přes nějakou tu podatelnu, tak pak mi zavolal a dal si se mnou schůzku ve Slávii, u jiného stolku teda. Než my jsme koukali na knírat holky. To bylo u jiného stolku. A teď to byla velmi rychlá schůzka, protože já jsem tam seděl o něco dřív, on si nic nedával, jenom vytáhl tu obálku s tím naším návrhem, takhle mi to strkal pod stolem, říkal, ještě ne. Ještě ne. Ještě ne. Tak čili, nevím. Čili možná teď už jo. No, možná. Teď už ano, bude líp, hele. Právě jestli třeba teďka už nenazrála doba, ale tak mezi tím Gabčíkovo zprovoznili, takže už ten projekt stejně nejde realizovat. Stejně nejde, to se mělo dělat dole, že jo? To se mělo dělat dole, takže to už nejde. Zatím ne. Ale měli jsme tenhle, dokonce jsme se to pokusili přednášet i na takových těch revolučních shromážděních. Jsme vystoupili, řekli jsme, že jsme Strana národní kultury a že máme tenhle projekt, takže bychom žádali podporu těch lidí, kteří přišli do těch divadel poslouchat, jako jak s tou revolucí. A tak a my jsme měli Gabčíko. No tak asi jsme ale já myslím, jako že ty populární. Jsi spoustu věcí vlastně šťastně přežil. Ano. Že jsi měl trošku štěstí v tom, že vlastně nikdy nebyl tak, malér. Malér byl, protože mě vlastně kvůli těm aktivitám vyhodili ze školy. Aha. Ale ani to vyhození vlastně nebyl malér. Nakonec se ukázalo. Nebyl, protože tak já, když jsem se ucházel o to, abych dostal známku z ateliéru, protože ten Toroň, co jsem o něm vyprávěl, ten restaurátor, který řekl, že to nemůžu dělat, tak říkal, já vám nedám známku, jestli nepřestoupíte. No a teď já jsem chtěl přestoupit do jiného ateliéru, třeba na malbu, ale protože chodili na ty skupinky, vždycky tam je, tomu se říká jako porada těch pedagogů, že? A tam se dohodli, nebo on jim tam řekl, že musím určitě fetovat, protože jako otec, který má děti a on je viděl vystupovat, že to nemohlo být normální, že jsem musel být světej. Já jsem nebyl světej. Já jsem měl jenom tak jako radostně jsem vystupoval. Ne, ale ty vystupuješ krásně právě. No a on to vnímal jako nějakou negaci a tak mě pomluvil. Takže mně se stalo to, že když jsem chodil pak jedno a druhýho jsem musel obcházet. Všechny ty pedagogy jsem obešel. Největší šanci jsem měl u Padrlíka a když jsem na něj čekal po prázdninách, že teda, protože on mi řekl, až po prázdninách. A když jsem tam přišel, tak mezi tím mu tam dali nějakého Švýcara, jako na stáž. A on ho, hrozně se mu to nelíbilo, ale protože mu tam připsali. A ty on chodil a vždycky měl takového vajgla z doutníka, jo. A běžel přes tu aulu a já tam, pane profesore, tak jsem tady a běžte pryč, takových jako vy, už tam mám moc. A normálně minul a už se mnou nebavil. Ale taky na mě pustili psa, třeba Oplt, to byl profesor taky na malbě. A ten místo toho, aby se myslím, že to je zajímavý studium, co ty jo, si absolvoval. Ne, ale člověk až mrzí, že tam nemohl být. No, bylo to tak, ale říkám, tak nepříjemný bylo, že já vlastně jsem jenom nedostal známku z toho ateliéru, takže jsem se nemohl zapsat do dalšího ročníku, protože jsem neměl uzavřený ročník. A tím jsem vypadl ze školy. Ale já jsem nepřestal malovat, ten Pospíšil mi říkal, prosím vás, co vy si představujete, že budete dělat? Já jsem říkal, budu malovat. A on se smál a tak se zakláněl v tom, taky takovou sedačku tam měl a před sebou kopu pomerančů a teď se tak zakláněl a říkal, Ježíš, my jste tak naivní. A já jsem říkal, nerozumím vám, jak to myslíte naivní? Chci malovat, budu malovat. Nikdy nedostaneš žádnou práci, žádný kšet, to prostě nejde.
No, ale já chci malovat. To nepůjde. A tím to skončilo. Tím to vůbec se mu už dál nebavil, prostě řekl, že to nepůjde. No a bylo. A bylo. On byl nějak předseda nějaký komise v severních Čechách. A teda počkejte, čili no. Byste se nezúčastnil normálního občanského zaměstnání, byste rovnou pak ušel do tohle toho mentalismu? Jo, já jsem prakticky ještě chvíli prošel nějakýma multilevlama. Co ale, to byly? No, multilevel marketingy, takovéhle prodej, ale jenom proto, abych udělal nějaké peníze na to, abych mohl plnit sen. Já jsem rád, že jste tu byl přede mnou a právě jste říkal, já chci kreslit. Ne, to nejde. Jde to, že? Dobré. Malovat. Ano, malovat. Tak já jsem si říkal právě, já budu čarovat, dělat prostě zábavu a dneska a jde to. Už čarujete. A dneska čaruju. A kolik let čarujete? No od těch 5 let a od roku 2003 už jako podnikání, jako práci. Jako no, 10 let už vlastně už je to 10 let, jakože na plný úvazek. Tak. Aha, no a závisí je to teda na té poptávce, to znamená od těch firm a toho. Máte partnerku? Jakože stálou? Nebo... Jste myslel, že se tam na dnešek? No, dnešek jsme si vyjasnili, to ještě... teda byste... Jsem, rychlý. Jo, ale nerozčílila se. Ne, já nestrácím čas, jako vůbec. Nevyrazil dech? No, děkuju. Ale tak ale si rozkvetla najednou. Já jsem daná. A jo, to šťastně. Fakt? A to zase není kosmetická vada. To. Pořeším. A manželku není, ne? Ne. Vyřešenu. No, ale ptám se ještě jednou. Partnerku? Partnerku kouzelnickou nemám, protože nejsem tradiční kouzelník. To znamená, funguju solo, ale zas mám partnery naopak. No, myslím, jsem v soukromém životě. V soukromém životě taky zatím nemám, jakože ne. Stálou jednu partnerku. Furt nezdůraznějte tu jednu. Jo, já jsem to zase řekl, moje chyba, zase vyloženě, jste to řekl. Vyloženě moje chyba. No, a teďko, co všechno vy nabízíte v rámci té vaší práce, kromě té většině opakované zlodějiny? Prosím vás, a teďko ještě, co z té nabídky, aby jsme nedělali nějakou tady šufťáckou ukázku, já bych chtěl špičkovou věc. Ano, jako druhou? Nebo už jako první? Ne, aby to mělo gradaci. Tak jasně, tak vygradujeme. Tak uděláme... První bude slabší, druhá bude špičková. Není slabší, protože první záleží na vás, tady v sále. Takže jak to uděláte, takové to bude. Jo, tak když to bude blbý, tak řeknete, jste blbý. Ne, to bych neřekl, ale řekl bych, je to vaše chyba. Vaše chyba. Jo, to je pěkná ukaz. Na to se začínám těšit. Jakože kulantně. A ta druhá? A ta druhá, tak když se nepovede úplně 100%, tak je částečně i moje chyba. Jo. Že mentalismus je krásný v tom, že efekty, které se dělají, ať už je to předvídání budoucnosti, čtení myšlenek, ukázky, telepatie, telekineze, tak nikdy nejsou 100%. No to je jasný. Nemusí se povést. To je jasný. V kouzlení naopak, když se nepovede něco, tak kouzelník, co si budem říkat, je zavola. Zkazil to, co měl udělat. Dělá. Mentalista má dovoleno to zkazit, protože dopředu oznámí, že se to nemusí povést. Vy jste si našel nádhernou profesi. Nádhernou. Já vám něco předvedu a když ne, tak vám to hlásím dopředu, že mě to občas nevíde. Předvolební kampaň. Ano, jo. A zase, vidíte, to je ono, jako zase do politiky mě žene, jo? No, a to ne, se vidíme 3 minuty. Ne, že to je vlastně princip do politické kampaně ideální. Dalo by se to využít. No, ale tak vy teda nejdřív uděláte jednu ukázku, který si myslíte, že když to lidi nepokazují, že by mohla být, ta druhá tam nevíte, jestli vy to nepokazíte. Ne, já si myslím, že to udělají dobře. Jo. To je totiž taková ukázka, kterou si můžou zkusit lidi i doma. Jo, tak si to... Já musím se teda pojít na pana Odvárku. Počkejte, co vy se do něj montujete? Já jsem právě na tyhle typy zaměřený pro začátek toho, co vám chci ukázat. Vy jste přesně ten typ a už vás mám samozřejmě nastudovaného dopředu, že budete hodně vidět, takže vím, jak zareagujete. A že to dobře odpálíte do všech ostatních. Bojíte se, že? Trošku jsme se nervózní, že jo? Trošku jo, ale to nebuďte, to bude v pohodě. Čili ne, dobrý. No, v klidu. Takže jdeme na to, zkusíme? No vy na to jdete, já nikam nejdu, no. Tak, ale no, říkám ale... si, i 4 z 5, ani není to z 5, je to ze sálu, protože my nevíme, kdo se postaví. No, je to obdivu. Takže je to stejně fajn. A vy jste takhle schopný poznat, co všecko? No, to, co mám naučené, to znamená, já hodně třeba pracuju s kartama, docela pracuju s písmeny. Někdy, když... Ale že byste byl třeba schopný rozpoznat, kolik má kdo v peněžence? Mám to jako součást jedné show, ale přiznám se, není jako důvod to tajit, že je třeba mít připravenou tu show jakože fakt předem a musí být v mojí režii. Jo, to znamená, je to představení, které je nachystané a tam dělám i právě takové věci, že hádám třeba jména lidí z rodiny,
takové už osobnější informace, ale už to většinou musí být třeba skupina lidí, která se zná, třeba firma společná nebo nějaká rodinná akce, aby nešli ven informace, které by nechtěli. To právě s panem Odvárkou, to jste si naboural tady. Ne, právě že ne, protože já to teda skutečně můžu říct, že jsem rád, že v záznamu máme, že pracuje se mnou. A tak, jak jsme se domluvili, popírejte to. Děkuju. Jste se domluvili, jo? No. Ale mě... vy to dál teda takže popírejte vlastně a dělejte, že ne. Takže mystifikace, jo? No, rozhodně. Hele, domluval jste se s těma čtyřma předtím? No jasně, že jo. Ne. Já mu nevěřím. To je dobře, to je taky součást mojí práce, aby se tomu samozřejmě nevěřilo, no. Že? Protože to není dogma, to je prostě zábava. No, krásná zábava. Tak my děkujeme a pana by nás zajímalo, jakou kartu měl pan Vodvárka, jestli víte. Pan Vodvárka? Jo, aha, tak to se přiznám, že nevím, protože jsem ho úplně vymazal z mojí hlavy. Jo, to znamená, my jsme vyřešili to s tou mrkví, houslema a no, tou jabloní. Ale co měl za kartu? Já bych řekl, že můžete teda tím, že už je to časovým odstupem, můžete mi aspoň říct zase znak, ať se můžu zorientovat, jo, takhle, třeba to... No právě. Protože už nejsem v té interakci, jo, hned ze začátku, no tak jo, zkusím, tak... zkusím. Kule, to znamená kára. Počkejte, čemu říkáte kule kára? Kule jsou ty kosočtverce, ano, ne? Ano. Je to divný říkat kule kosočtverců. Ale je to tak. Jo? Ale kule jsou kule, ne? Ne, to je americký balíček. Tady nejsou kule. Ne, tam nejsou kule, to jsou normální čísla. To nejsou mariášové. Tak já nevím, já to můžu teda zkusit na panu Vodvárkovi, ale... Můžu, pane Krauzi? Můžete. Protože já nevím, jestli... Pane Vodvárka, já se teda pokusím aspoň uhodnout teda tu hodnotu té karty, na kterou myslíte, ale už nemáme důkaz, takže vás poprosím, když ji uhodnu, abyste popravdě řekl, že jsem ji uhodl, a když ji neuhodnu, tak abyste popravdě řekl, že jsem ji neuhodl. Čili je to samá pravda. Tak. Jo? Můžu vás poprosit, nevstávejte, ale jednu malou věc, jestli byste mohl na chvíli si dát nohy takhle, ať máte kolena vedle sebe. Na chvilinku. Pane Vodvárko, udělejte mu to, nebo tady do rána. Na chvilinku. Ale pane Vodvárka, to už chtěli jenom z režie. A víte co, protože jsem profík, seďte tak, jak sedíte, nechte si skřížené ruce i nohy, kývejte hlavou, tak, velmi dobře. Mějte modrou košili. A... Já si vás teďka jenom projedu, abyste slyšel můj hlas. ESO 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, junek, dáma, král. Myslíte na kárového krále? Na kule. Kulového krále. Na kule. Na kule. Pan Vodvárka myslí na kule, ne, jako na celek. Já bych jenom rád teda řekl do režie, že jsem se snažil, jo?